Ahoj a dobrý den. Naše páteční série Vinohradské 12, nazvaná Extrém, nejen o politickém extremismu, měla skončit sedmi díly, ale teď jste si pustili už osmé pokračování. Takový bonus. Jak to? No, protože nám přišla spousta ohlasů a otázek, tak jsme se s Janem Charvátem rozhodli, že se ještě sejdeme. A dnes to bude o demokracii. Tady je Matěj Skalický a tohle je Vinohradská 12. Demokracie u nás vzkvétá už přes 30 let, jenže co to vlastně ta demokracie je? Proč ji neměl Platon rád? A kvůli čemu Havel varoval před těmi, kteří ji neberou vážně? A co vůbec dělá demokracie v podcastové sérii o politickém extremismu? Ptám se politologa Jana Charváta z Univerzity Karlovy. Dnes je pátek 1. listopadu. Dobrý den, já vás tu zase vítám. Dobrý den. Při bonusové epizodě dohodli jsme se, že bude o demokracii, jenže celý tenhle seriál byl o politickém extremismu. Tak v čem je demokracie extrémní? To je poměrně hezká otázka. My samozřejmě chápeme primárně demokracii jako protipol politického extremismu a takhle je vnímaná vlastně i v těch teoriích, které se extremismem zabývají, takže z mého pohledu dává smysl o ní mluvit právě proto, abychom si ukázali vlastně to. My se tady bavíme celou dobu o tom, co je špatně nebo jak to nemá být, tak ukázat naopak to, co tady jaksi je v pořádku. Ale je samozřejmě poměrně legitimní říct a je dobré si určitě uvědomit, že v celé řadě historických období byla demokracie je chápaná jako extrém, jako něco, co je naprosto nepřirozené, nelogické a úplně proti vlastně nějakým základním přírodním nebo božím zákonům. No, kdyby tady na prázdném křesle nebo židli seděl Aristoteles, tak vám řekne: To je vláda lůzy. To je pravda. Nicméně pak by asi doplnil, že ve skutečnosti je současně ale demokracie základem toho, z jeho pohledu ideálního zřízení, kterým je politea, to znamená kombinace tedy demokracie a oligarchie jako dvou špatných. Proč mluvíme o Aristoteli? Aristoteles v antickém řecku představil takovou tu základní kategorizaci politických režimů, kterou rozhodně učíme studenty, jak si doteď a která do značné míry platí. To znamená, mluvil o tom, že vlastně politické režimy, ústavy dělíme podle toho, kolik lidí v nich může vládnout. Hmm. Jeden, skupinka, většina a podle toho, jestli vládnou ve svůj prospěch nebo prospěch celé obce. To znamená, že vlastně máme tedy tři dobré režimy a tři špatné režimy a právě demokracie demokraci vlastně klade mezi ty špatné režimy, tak jak jste říkal, to znamená, je to vláda vlastně chudých primárně, pro a pro chudé, to, to je z jeho pohledu špatně, ale pokud se dobře vyvažuje s oligarchií, tak vytváří tu politiku, kterou on pokládal vlastně za ideál. No tamhle je ještě jedno volné křeslo nebo židle, tak tam, kdybychom posadili Platona, tak vám ještě namítne, že demokracie ta vede jenom k tyranii. To je pravda, ale tady je rozdíl v tom, že Platon, což byl vlastně Aristotelův učitel, demokracii vůbec neměl rád. Nepokládali sice za nejhorší, možný režim, ale za ten jako druhý nejhorší, za nejhorší, v tom se většina antických autorů shodovala, pokládali obecně tyrany, to znamená tedy vládu vlastně bez zákonů pouze ve prospěch toho vládnoucího. Ale právě Platón byl vlastně prvním, koho my známe v té dlouhé řadě, který mluvil o tom, že vlastně tím klíčovým problémem demokracie je právě důraz na rovnost. On byl přesvědčen, že lidé si nejsou rovní, nemají si být rovní, že představa společnosti, která je vybudovaná kolem rovnosti, prostě nutně skončí chaosem, rozkladem, anarchií a tak dále, a tak, dál, a, tak dál, a ze které pak vyroste ta tyranie, protože prostě v tom stavu toho chaosu lidé radši sáhnou po tyranii, než aby jako dál trpěli tímhletím stavem. Ta jako historická realita by to mohla mohla do jisté míry jak si nahrávat v tom smyslu, že my, když se bavíme o demokracii, tak vlastně říkáme, že právě toto, je to ta antika, primárně mluvíme o, Řecku, protože v případě Říma je to malinko složitější, ale pak vlastně na dlouhou dobu ta demokracie Vymizí z evropského prostoru hmm. a vrací se až tak jako v průběhu toho 18. století. Takže vlastně z pohledu dějin Evropy po většinu času jsme měli různé varianty těch autokrací. A vy říkáte, že se potom vrací někdy v polovině 18. století. Je nějak zpětá s tím trojuhelníkem, o kterém se tady celou dobu jsme se bavili, to znamená s francouzskou revolucí, nebo přichází tak nějak jako mimo, a kdy se stává tím antipólem právě k tomu špatnému, aby se stala tím dobrým? A vlastně celá ta série, když o ní jako mluvím nebo i přemýšlím, tak trochu jako má ukazovat některé věci, kterým nerozumíme úplně správně. Jo. To znamená, pokud tady mluvím o návratu demokracie v průběhu jak se raného novověku, tak ve skutečnosti bych měl říct, že většina těch myslitelů, o kterých bychom se se bavili, ten pojem demokracie odmítá a mluví vlastně o republice. Jo, tím bychom se vrátili zase do té antiky a museli bychom si ukázat ten rozdíl mezi demokracií a republikou, protože demokracie z tohoto pohledu je ten systém, který existoval primárně v Aténách. To znamená systém, který stojí vlastně na vůli lidu. To znamená ta představa, že všichni občané, kteří jsou svobodní, jsou si rovni a mají právo tím pádem vystoupit na té agoře, mluvit do té politiky a není možné jim v tomhle tom zabránit, protože právě ta svoboda, a rovnost. To znamená, v tenhle ten moment vzniká ta velmi specifická varianta vlastně toho, čemu bychom dneska říkali přímá demokracie. Všichni občané mají přístup jak si do toho rozhodovacího procesu, mohou se ho účastnit, mohou být vybráni, nikoli zvoleni. Demokracie v Aténách vlastně stála na představě výběru losem. Volba by jim přišla, že už příliš jak si problematizuje to rozhodování, protože vlastně tím druhým základním principem, kvůli kterému oni věřili tomu, že demokracie je pro nějakým ideálním zřízením, byl vlastně strach z toho, že by se ta moc mohla koncentrovat do jedních rukou, hmm. což je věc, která zůstává v té demokracii dlouhodobě přítomná. To je ten strach z, té tyrannie, tak, strach z té tyranie, kterou předpovídá ten Platon. Tenhle ten systém ve skutečnosti měl některé jaksi limitující faktory, které oni byli schopné vytvořit, ostrakismus a tyhle ty záležitosti, které z dnešního pohledu by fungovaly jako velmi zvláštně. Nicméně přesto ten systém vydržel poměrně dlouho a inspiroval celou řadu vlastně jako okolních států v prvním řadě Řím. A Řím, když se stal teda jaksi významným státem, tak sledoval vlastně tu řeckou zkušenost, studoval a říkal, no tak tohle je ale přece zcela zásadní, ta variant toho, že teda ti svobodní občané jsou si všichni rovni, to s tím zcela souhlasíme. To je na, samozřejmě základ, jo, na kterém celý Řím stojí. No ale na druhé straně, podívejte se, přece jenom ty Ateny, když se to zkusil jako zavíst do praxe, to jako nefungovalo úplně ideálně. Jo? Hmm. Ta antenská demokracie vlastně byla taková jako nepředvídatelná, čas od času museli někoho poslat do vyhnanství a někdy se pak pro ně zase velmi rychle vraceli, když jako zjistili, že ho vlastně potřebujou. Pojďme vymyslet nějakou variantu, která by tohle nějakým způsobem jako blokovala. Vzali se ve skutečnosti k ruce toho Aristotela, o kterém jsme mluvili a řekli, tak co teda říká Aristoteles? Aristoteles říká, že jsou tady ty, ty tři ideální vlastně formy té vlády, monarchie, aristokracie a pak tedy ideálně ta politia Pojďme teda vlastně ten Řím vybudovat podél téhle té představy. A vlastně ta struktura, která v Římě vznikne, v Římské republice, má tenhle ten charakter. To znamená, máte tam tu monarchickou část, máte tam tu aristokratickou část, kterou představuje Senát, který není volený, který vzniká z té nejbohatší jaksi vrstvy, ale který zároveň nemá tu zákonodárnou moc, je spíš orgánem, který kontroluje. A pak tam máte lidové schromáždění, kde se právě schromáždí vlastně všichni tedy ty občané, kteří mají právo naopak teda navrovat ty zákony a tak dál, a tak dál, a tak dále. A když o tomhle tomu mluvím ze studenty, tak říkám jasně, to znamená v té atenské demokracii je tím klíčovým momentem ta vůle lidu. A co je teda tím klíčovým momentem v tom Římě? Jo? a teď jako říkáme, jsou tam, je tam ta vůle lidu, je tam, ale vypadá jinak než v tom Řecku. Proč? A pak o tom diskutujeme a ve finále říkáme jasně, protože tím, co je klíčové pro ten Řím, je ve skutečnosti ten systém vzájemně se vyvažujících institucí. Mm -hmm. A Řím se pak do budoucna stane vlastně obrovským vzorem pro evropské politické myšlení. Jo, naprostá většina lidí, které označujeme za politické myslitele, kamkoliv bychom sáhli, jak si v historii Evropy, tak se vlastně učí na Římu. Učí se na římských dějinách, má velmi dobrou představu o tom, jak Řím fungoval. Mnohem lepší než je naše současná představa. Pardon, jenom jestli to chápu správně. To znamená, republika je vývojovým stádiem demokracie, z níž si berou inspiraci myslitelé 18. století v Evropě. Uh, takhle, takhle to řekneme dneska. <laughs> z pohledu samotného Říma by republika byla jinou verzí než je demokracie. Je to jiný způsob uspořádání té společnosti, který se nechává tou demokracií inspirovat, ale zároveň vytváří mnohem pevnější korigující systém, který má právě zabránit tomu, aby ta Čistá vůle lidu neutíkala někam, kde ten stát ji vlastně nechce mít, nebo kde to té společnosti bude ubližovat. Takže demokracie v tomto pojetí je kontrola. Demokracie je vůle lidu a ta republika je tou kontrolou. Hmm, tak. To znamená, že když se budeme bavit tedy o těch myslitelích, jak se evropských, tak nakonec uvidíme, že oni všichni e, říkají demokracie, to je jako zajímavá myšlenka, ale může existovat jenom ve velmi malém prostředí nějakého malého městského státu, tak jak jsme to viděli v tom Řecku. A vy se vlastně uvědomíte, že oni prostě mluví jenom o těch aténách. Zatímco to, co jim přijde velmi zajímavé, je právě ta republika v Římě. A Oni říkají, ta republika je ten základ. Protože zase velká většina těle těch myslitelů, o kterých bychom mluvili v historii, samozřejmě nežije v žádné demokracii, většinou ani v republice, žijou v nějakých formách autokracie a vlastně z jejich pohledu tím klíčovým problémem je právě ta koncentrace moci do jedních rukou. Takže oni říkají, my žijeme ve společnosti, kde neexistuje rovnost, kde neexistuje svoboda a kde naopak existuje vlastně ta moc jedních rukou. Ta republika je vlastně odpovědí na všechny tyhle záležitosti. To znamená svoboda a rovnost na jedné straně a kontrola té moci na straně druhé. To znamená, kdybychom se podívali na tu vývojovou linii, tak zjistíme, že klesá poměrně hluboko. Mohli bychom jít dokonce až někdy k Machiavellimu, který jako první vý... nebo jako jeden z prvních spochybňuje tu představu o tom, že základem politiky je vlastně otázka spasení, otázka teologická. Mluví o tom, že politika je v zásadě praktickou a pragmatickou záležitostí. Mohli bychom mluvit samozřejmě o Hugo Graciovi a jeho představě o tom, že společnost vzniká na základě smlouvy jaksi mezi racionálně uvažujícími jedinci. Ale primárně se vlastně bavíme o téhle té situaci až tehdy, kdy vzniká ta ucelená teorie společenské smlouvy a z ní v podstatě primárně pro nás je důležité vytáhnout tedy myšlenky Johna Loka, zakladatele liberalismu a tím se dostáváme vlastně k tomu, o čem jsme se bavili, to znamená tomu politickému trojuhelníku ideologiím a tak a tak který vlastně mluví o tom, že pokud chceme mít stát, který bude spravedlivý, tak je zapotřebí dosáhnout přesně toho, o čem jsem teď vlastně mluvil. To znamená na jedné straně jeho základem jsou občané, kteří jsou svobodní a rovní, svoboda a rovnost jsou podle Loka základem pro fungování toho spravedlivého státu. A na straně druhé je zapotřebí vlastně dosáhnout toho, aby ta moc se nemohla koncentrovat do jedných rukou, čehož dosahuje dvěmi způsoby. Za prvé tím, že stanovuje jako nutnou podmínku pro fungování státu rozdělení moci. To, co my pokládáme za úplně automatické a běžné, je vlastně myšlenka, která se bude o loka, když říká, že existuje třeba ta exekutiva a legislativa. Mhm. Jaké principy té zastupitelské parlamentní K tomu on demokracie? se dostane až později. Pro ně je jako na prvním místě klíčová ta otázka rozdělení té moci, přičemž. V zásadě říká, nebo tam bychom se mohli dostat k té demokracii, nebo k tomu, čemu my říkáme demokracie, lok to taky nepoužívá. Protože říká, že vlastně klíčová je ta legislativa. Protože do jeho doby naprostá většina lidí předpokládá, že klíčový pro fungování jak si státu je král, to znamená exekutiva. Jo? A lok říká ne, je to legislativa, která vlastně vykolíkuje ten prostor. Je to legislativa, která říká, jak fungují zákony, zákony uh, jak, jak funguje ústava. Jo? To určuje legislativa. A ten král nebo ta exekutiva se musí pohybovat v rámci té ústavy. To znamená, on říká za že k tomu, aby jako nedošlo k té koncentraci moci do jedněch rukou, tak je zapotřebí tedy tu moc rozdělit, ale zároveň je zapotřebí vytvořit si jaksi vládu práva. Jo? to znamená, v tom systému musí na prvním místě být neosobní právo, jednak v podobě ústavy a jednak podobě soustavy zákonů, která platí úplně pro všechny stejně. To znamená včetně těch, kteří tu moc drží. Jo, základ právního státu není v tom, že existují zákony. Zákony existovaly v komunismu, zákony existovaly v nacismu, to je úplně jedno. Jo. Ten, Páska, kdo je dodržoval, Jak je dodržoval a tak dále, jak ty zákony vypadaly a tak dále a tak dále. Tím základem právního státu je představa, že ten zákon platí pro všechny stejně, včetně těch držitelů té moci. To znamená svoboda a rovnost na jedné straně a striktní kontrola moci na straně druhé. To je vlastně naprostým základem pro to, z čeho potom demokracie vyroste. Ta liberální demokracie v tomto pojetí se tedy stává už třeba v tom 18. století ideologií a antitezí těch ostrých vrcholů toho ideologického trojuhelníku, o nich jsme tady mluvili v té sérii. V toho 18. století tohleto, s čím John L. přijde, je v podstatě naprosto revoluční myšlenka. Na dneska přijde zcela normální a běžná. Jo, nějak by nás to nezaskočilo, možná dokonce spousta studentů se nudí u toho, když se učí tyhle ty věci. Ale v tom 18. století to bylo absolutně něco jako nepředstavitelného v naprostém rozporu vlastně s veškerou jako vizí toho, jak ta společnost má vypadat. To znamená, v téhle době, kdy on s tím přišel, to naopak byl v podstatě extrém. Jo? Ale Zároveň to byl moment, který velmi silně rezonoval v té společnosti a postupně se v podstatě stal jedním z momentů, na kterých ta moderní demokracie vyrostla. Politolog Francis Fukuyama říká, bereme ji jako samozřejmost. Samozřejmě, protože jsme v ní vyrostli a tím pádem si neuvědomujeme to obrovské jako množství práce, která je zatím, než vůbec mohla se nějakým způsobem prosadit. Protože právě ta kontrola moci, ta klíčová jako stránka té kontroly moci je vlastně jedním z těch momentů, který tu demokracii definuje. Tím druhým je potom všeobecné volební právo. Všeobecné volební právo je věc, kterou v zásadě asi bychom mohli najít jeho kořeny u Žána Žaka Rusova, který přichází s tou představou právě vlastně všech, kteří se podělí všeho obecná vůle jo, a všechny tyhle ty záležitosti, a který naopak ale nesouhlasí s tou představou té kontroly. Protože pokud bychom řekli, že John Locke říká, já nevím úplně, co bychom měli dělat, ale vím dost přesně, co bychom dělat neměli, protože vím, že to vede ke špatným věcem, tak Ruso říká opak. Ruso říká, ne, my ale potřebujeme vědět, co máme dělat. A v momentě, kdy budeme vědět, co máme dělat, a to nám řekne obecná vůle, tak nepotřebujeme žádné limity té moci. Proto se u Rusova inspiruje celá řada právě těch myslitelů, kteří potom jsou v těch špičkách toho trojuhelníku, kterým kterém jsme teďka bavili. Ať už jsou to fašisté nebo komunisté, velmi často najdeme jako odkazy k Rusovi právě proto, že tam chybí ten rozměr té kontroly. To znamená, tohle je podle mě strašně důležitý a úplně to zaniká v současné debatě. Když dneska používáme ten termín liberální demokracie, což zaznívá velmi často a je to velmi často kritizováno. Jo? a zaznívá, my nechceme žádnou liberální demokracii, chceme demokracii bez vlastku, tak demokracie bez přívlastků neexistuje, ten nesmysl. A všechno to, čemu říkáme reálně demokracie, je ve skutečnosti tou liberální demokracií. Liberální demokracie neznamená, že to je demokracie pro liberály nebo demokracie, která prosazuje liberální hodnoty, tak jak chápeme liberální hodnoty dneska. To je ve skutečnosti pouze takový systém, ve kterém na jedné straně existuje ta možnost projevení vůle lidu pomocí voleb, které jsou všeobecné, a na straně druhé ale existuje možnost kontroly té moci. To znamená, pokud někdo říká, že chce neliberální demokracii, tak říká, že chce škrtnout tu mocenskou kontrolu. Hmm. To znamená, říká, já chci volby jenom jako plebiscit. A je skutečně demokracie tedy tím nejlepším možným um, liberální demokracie, jak říká právě třeba Francis Fukuyama? Není demokracie de facto slabá, když třeba Václav Havel mluví o tom, že přirozenou nevýhodou demokracie je, že těm, kdo to s ní myslí poctivě, nesmírně svazuje ruce, zatímco těm, kteří neberou vážně, umožňuje téměř vše? To je samozřejmě jeden z vnitřních problémů, které jaksi demokracie má. To je nepochybně pravda. Tady je podle mého názoru zase důležité si uvědomit, proč jako mluvíme o tom, že ta demokracie je, je dobrým systémem a proč oni nějakým způsobem usilujeme. Podle mého názoru jsou zatím primárně dvě vlastně věci. Za to, že dává možnost, možnost, nějakou možnost vlastně všem členům obce, aby se podíleli nějak na její zprávě. Nestanuje jak, to může být jaksi přímé, může to být nepřímé, to je celkem jedno. Ale dává. Logiku, že když vlastně někde žijete v nějakém systému, takže máte právo se vyjádřit k tomu, jak ten systém bude vypadat. Jo, to si myslím, že je jako věc, která nám přijde velmi přirozená a velmi srozumitelná. Je to fér. A, je to fér, ano. A ten druhý moment, který tam hraje roli, je právě, to není vlastně o tom, že demokracie je nejlepší, protože dosahuje nejrychleji těch řešení. Autokracie jsou rychlejší. Jo? Nemusí to nutně být ani v tom, že dosahuje těch nejlepších, nejkvalitnějších řešení. Jo? Různé, Není nutně to ale třeba autoritativní státy si vytvářejí různé jako rady, které jim pomáhají ekonomické, složené z profesorů ekonomie, které dokážou jako docela dobře identifikovat některé problémy. Ale je otázka, jak dlouho to vydrží, protože my máme zkušenost, že právě ty autokracie jakéhokoliv druhu vlastně strašně rychle degenerují, protože jak praví ta klasická politologická poučka, moc korumpuje absolutní, moc korumpuje absolutně. Zatímco demokracie v tomto směru nemá tu výhodu v tom, že by měla ty stejné možnosti najít to ideální řešení. Ale má tu korekci, má tu možnost té kontroly. Tu ty ostatní režimy nemají. To znamená, tyhle ty dvě věci, z mého pohledu, kombinace těch dvou věcí vytváří jako velmi unikátní systém, který samozřejmě, a já budu souhlasit s tím, že my si ho moc jako neuvědomujeme tu jeho výhodu, protože v něm prostě žijeme, hmm. patrně bychom si ji velmi dobře uvědomili v momentě, kdybychom o tyhle ty výhody přišli. To znamená, ta generace, která se ještě pamatuje komunismus, byť v jeho úplatkové podobě v 80. letech, kdy v zásadě představuje mnohem spíš ten autoritativní režim než ten totalitní, ale pořád jako režim, který je velmi nepříjemný, jo, tak e, může samozřejmě upozorně upozornit na to, že neexistence těch dvou momentů je ve skutečnosti jako nesmírně nepříjemná. A ostatně, i když jako vidíte ty kritiky současné demokracie, tak oni to často navlékají na to, že vlastně říkají, my nemáme demokracii, máme totalitu. Jo. To je slovo, které je mimochodem velmi často zmiňované v posledních letech v různých konotacích. Ano, přesně tak. Velmi jednoduchou odpovědí je, kdybychom měli totalitu, tak to, co říkáte, nikdo neuslyší. Hmm. Budete to říkat ve vězení, v lepším případě. Tak já se zeptám úplně jinak, ještě s odkazem na Václava Habla. To znamená, že pro demokracii jsou nakonec největším rizikem sami demokraté? Je to podobný, jako když řešíte vztah. To znamená, není to tak, jako, že vztah získáte a pak se můžete na všechno vykašlat a jako ono to bude nějak jako fungovat. A pak najednou se rozvádíte a vůbec nevíte, jak se to stalo. A to znamená, ne, je to věc, o kterou musíte pečovat, o kterou musíte vlastně pečovat neustále a kterou musíte neustále nějakým způsobem zkvalitňovat jo, a která nikdy nebude nevystavená nějakým problémům. Já mám pocit, že v politice, specificky v Čechách, velmi často lidé jako věří tomu, že teď zvolíme tuhle stranu a všechny problémy zmizí. Nebo teď přijmeme tenhle zákon a všechny problémy se tím vyřeší ne, to tak není, ani, jako nikdy to tak nebylo a patrně to tak ani nikdy nebude to znamená, ano, mohlo by se snad, že když si zvolíme tu stranu, která jako přijde s tou totalitou tak se tím ty problémy vyřeší to je pravda, nebudete muset nic řešit nebudete mít možnost nic řešit, nebudete moc do ničeho zasahovat nebudete si na nic stěžovat to je pravda, ale my jsme to zažili a víme, kam to vede, víme, že to nekončí dobře jo? to znamená, konec demokracie může přijít Jenom volbou těch samotných lidí? To se samozřejmě může stát. To se samozřejmě stát může jaksi velmi dobře. E, my si můžeme zvolit svá vlastní omezení. Ostatně, když se podíváte na ty režimy, o kterých jsme se tady bavili, mm. komunismus v Československu se dostal k moci víceméně legální cestou, nebo respektive otevřel si k tomu cestu skrz normální volby. E, Hitler se v Německu dostal také k moci opět víceméně, víceméně, jako legální formou skrze volby. To znamená, tohle není problém. Jo? Tam, jak říkám, z mého pohledu jde mm. o to, abychom rozuměli, Tomu, co je základem té demokracie, Svoboda rovnost na jedné straně na druhé straně omezení té moci a o tohle to vždycky usiloval. A ona je to taky velká zodpovědnost ta demokracie. To je nepochybně pravda. A já si myslím, že tady je vlastně dobrý si uvědomit, že když se podíváme ale na vývoj vlastně v Evropě, tak si najednou, nejenom ve, skutečnosti nejenom v Evropě, když se podíváte na ty nejjednodušší společenství, které existují a kde ta zodpovědnost je vlastně strašně důležitá, protože na ní naprosto přímo čerze závisí vaše přežití, tak my najednou s překvapením zjistíme, že vlastně velká část těchto těch společenství se řídí jako principy, který velmi výrazně připomíná demokracii. Že ty jednoduché společnosti vlastně sahají přesně po té rovnosti a po té svobodě a všichni mají právo se zúčastnit protože vlastně víc hlav víc ví a tím pádem je větší šance, že přežijete. Jo? My, když se bavíme v naší společnosti se studentama, že jo, tak prostě máme představu, jak si, že tady existuje to starý Řecko a tam prostě ta demokracie fungovala a říkám, to je nepochybně pravda, ale pojďme se podívat třeba na to, co dělají moji oblíbení vikingové. Dneska spousta lidí sleduje prostě Ragnara a stříhají se na to ty vlasy a tak dále, tak dále, tak dále, pěstují si fousy. A vy s překvapením zase zjistíte, že vikingská společnost, kromě toho, že teda nenosí ty rohy na těch helmách, tak je ve skutečnosti řízená způsobem, který velmi výrazně připomíná tu řeckou demokracii. Je tam ten systém thingů, na který vlastně mají přístup všichni svobodní sedláci a král je vázaný tím, co tyhle ty thingy rozhodnou. Jo, první parlament, tak jak chápeme parlament, vzniká v roce tisíc na Islandu. A teprve, když ta společnost potom jako je složitější, jo, když do ní vstupují monoteizmy, tak najednou vznikne ta představa, že teda rozhodovat může jenom ta úzká skupina, která velmi často začne vytvářet přesně ty jako ideologické konstrukty, proč je dobře, že jenom oni vládnou. Ale v momentě, kdy se ta společnost to jako rozvine, kdy se v ní začne rozšiřovat vzdělanost, jo, což jsme přesně v té době před tou francouzskou revolucí, tak je najednou široká vrstva obyvatel, která může logicky do té politiky vstupovat a v ten moment se začne vlastně vynucovat znovu ten návrat, který v úvozovkách na demokracii. Takže fungujeme v kruzích, vždycky se vrátíme k demokracii? Dá se to takhle sumarizovat? Takhle bychom to rádi chápali, protože jako chceme dávat těm dějinám nějaký smysl. Jo? Jestli to tak je, je, otázka, já většinou studentům říkám, že jako, když se podíváte na lidský dějiny, tak je to oscelování. Je to oscelování mezi pólem demokracie a mezi polem autokracie. To znamená, můžeme přeskakovat z jedné strany na druhou bez toho, že se nebudeme o tu demokracii snažit spadneme k té autokracii. Od Platona vikingy, tak to mám s vámi rád. <laughs> tak moc díky, že jsme mohli i demokracii v tomto seriálu rozebrat. Perfektní, já děkuji za tu možnost. Tohle už je všechno z Vinohradské 12, z pravodajského podcastu Českého rozhlasu. Dnes s Janem Charvátem z Institutu politologických studií Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Rozhodli jsme se přidat do naší série nejen o politickém extremismu, tenhle bonus o demokracii snad se vám líbil. A pokud máte k demokracii nějaké otázky, ale nejen k demokracii, pokud máte otázky k jakékoliv z osmi epizod, které jsme zatím v sérii Extrém vydali, napište je na Vinohradská 12 zavináč .cz. My některé vybereme a zodpovíme. Teda ne já, ale Jan Charvát. S odpověďmi se ozveme v listopadu, někdy po amerických volbách. Do té doby nás ale čeká řada dalších událostí, tak si nás nezapomeňte pustit. Naslyšenou v pondělí.